Při naší návštěvě Tachova se počasí zrovna moc nevydařilo. To nás však neodradilo a prozkoumali jsme světoznámou jízdárnu, zapomenutou zříceninu, supermoderní rozhlednu nebo samotné centrum města, z něhož dýchá středověk. Vítejte v Tachově, historickém městě, jehož kořeny sahají až do 12. století. Po odsunu Němců v 50. letech zde ubyla zhruba polovina obyvatel a město muselo být uměle dosídlováno. Aktuálně má kolem 14 000 obyvatel. Dominantou města Tachov je kostel Nanebevzetí Panny Marie, který byl postaven už za vlády Karla IV. Za svou dlouhou existenci několikrát vyhořel, ale pokaždý byl opraven. Dnes je kostel národní kulturní památkou. Historické centrum města, včetně náměstí Republiky, kde se právě nacházíme, je na seznamu městských památkových zón. Tachov patří k městům s velice dobře zachovaným městským opevněním. Toto pochází zhruba z roku 1300. Husmanův mlýn, který se nachází za mnou, pochází z roku 1645 a nyní je sídlem Tachovského pěveckého sboru. Dorazili jsme k jízdárně Světce. Jedná se o druhou největší jízdárnu v Evropě. Od roku 1945 postupně chátrala, až byla v havarijním stavu. Od roku 2000 do roku 2024 ji město Tachov zrekonstruovalo. Kousek od jízdárny se nachází zřícenina zámku Světce. Zámek byl budován ze starého kostela ze 17. století, ale nikdy nebyl dokončen. Rozhledna Vysoká byla postavena roku 2014 a je ve tvaru přesýpacích hodin. Je vysoká 25 metrů a je z ní krásný výhled na Tachov a přilehlé okolí. Lení, tady si můžeme ugrilovat, co budeme chtít. Super, tak já vytáhnu ty korny tyčinky. Nic jiného stejně nemám. Nacházíme se u památníku k slavné bitvě u Tachova, kde v roce 1427 husité porazili křižácká vojska. Právě stojíme u zámku Tachov, který vznikl přestavbou gotického hradu v 17. století. Aktuálně v něm mimo jiné sídlí základní umělecká škola. Na naší cestě Tachovem nás čeká ještě jedna poslední zastávka. Naše putování Tachovem ukončíme na židovském hřbitově Dlouhý újezd, který byl založen roku 1736. Doufám, že se vám naše putování Tachovem líbilo a my už utíkáme do Českého lesa hledat zapadlé vesnice. Mějte se pěkně, čau!